Vyvození číselného oboru 0 až 100, strana 2, cvičení 2. Přečteme si zadání. Spojujte a vybarvujte dle pokynů učitele. Tak jdeme spojovat. Máme tady začátek 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, takže budeme pokračovat v řadě.

51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70. Já už nemůžu, ale to vydržím. 71, 72, 73, 74. 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96. 97, 98, 99, 100. Pane, to byla fuška to spojit. Takže spojujte mám za sebou a vybarvujte dle pokynů učitele. Takže třeba vám může někdo zadat, abyste vybarvili kolikátou desítku. Tak třeba desátou desítku. To znamená čísla od 91 až tady jsme to nezabarvili, tak tady lepší až po stovku. Nebo si vezmeme jinou pastelku a třeba druhou desítku. To je od jedenácti. Tak. Až po dvacítku. Takže záleží na paní učitelce nebo panu učiteli, co vám nach, nechají vybarvit, kterou desítku.